rovnou, abych odpověděl sám sobě na titul videa, prostě jak se spí s horečkou. Na hovno. S horečkou se spí příšerně. Možná máš 4 hodiny spánku maximálně, ale 0% odpočinku, doslova. Určitě jste slyšeli už někdy pojem fever dreams, neboli horečkový sny, když to dáš prostě do překladače. Počkej minutku, přečtu definici z Google, jo. Horečkové sny jsou živé, často bizarní nebo nepříjemné sny, které mohou spáči zažít, když mají horečku. Určitě jste to už někdy zažili, každý to musel zažít, prostě když spíš a máš horečku, tak se nevyspíš. Já dneska chci mluvit o mý zkušenosti, jakože se spaním s horečkou, protože je to hrozně bizarní a těžký popsat a zní to úplně jako kdybych nebyl prostě in the right state of mind, chápeš? Já nevím, jak to říct v češtině. Většinou, když teda spím s horečkou, tak mám takový představy a iluze o tom, že se nemůžu hýbat, jo? Prostě, že mám třeba jenom 25% svobodu pohybu. Tak půl roku dozadu jsem měl horečku a to bylo zrovna doby, kdy jsem začal hrát Cyberpunk. A v Cyberpunku máte jenom jakože jednu animaci toho, když si jdete lehnout a jdete spát, jo, že prostě lehne vír do té postele a spí, jo. Já jsem měl iluzi, že to jsem já a že prostě se nemůžu hejbat v té posteli, že jsem uvíznutý v té jedné pozici, v té jedné animaci toho spaní, které je v Cyberpunku a že se nemůžu hejbat, že se nemůžu nějak změnit. Já vím, že to zní jako kdybych byl reálně insane, ale je to real. To co tak budu říkat, tak je taky čerstvý, jo, protože se to stalo tak týden dozadu asi. Měl jsem horečku a zároveň jsem blil, jo, to je fakt debilní kombinace, jo. Zrovna nedávno jsem jakože, jak byl ten meme na TikToku, že what's a father? Do you have any relationship with your father? What's that? What's a father? Tak jsem se začal zajímat víc o Xovi a když jsem teda spal potom, tak jsem měl takovou iluzi nebo prostě halucinace, já nevím, že ta peřina moje je nějaký obrovský katalog, vole, o raperech a takový interaktivní, že třeba prostě jsem otočil nějak tu peřinu a začal na mě mluvit nějaký hlas, třeba z nějakého rozhovoru. A je to hrozně divný, jako nedokážu si to vysvětlit nějak. Další zkušenost, jo, to bylo tak před 3 rokama, 2020. Hovno, vole, 2020 nebylo před 3 rokama, kurva, jsem debil. Prostě bylo to hovno, 21, jo, rok 21, myslím teda, nebo 22. Byly to takový sny o tom, že jsem koukal a sledoval a slyšel youtubery, jak hrajou GTA 5. Vždycky, že zahráli intro, jo, ale to intro, ne, že by hráli normálně intro do GTA 5, jakože jako prostě to vyloupení té banky, ale já jsem vždycky viděl jenom nějaký čtverečky barevný, nějaký kolečka barevný, nějaký prostě obrazce barevný. A můj mozek mi říkal, že hej, tohle je intro do GTA 5, jo, a teďka musíš se na to koukat, jak to hrajou. Vole. A já si pamatuju, že já jsem byl z toho jako reálně v agonii, což prostě člověk je vždycky, když zažívá tyhle věci, prostě spaní s horečkou, je na hovno. Ale to bylo hrozný, vole, já jsem nevyspal jsem se prostě vůbec. Potom na mě začal mluvit nějaký hlas, že hej, máš nějaký přání a já, že jo, ať už youtubeři nehrajou GTA 5. Tohle to zní, jako kdybych si to vymýšlel, ale jako reálně já neměl bych ani zapotřebí vymýšlet si něco takhle debilního. A taky, že když jsem se potom probudil, třeba uprostřed, nevím, 3 ráno, jo, a podíval jsem se na skříň, co mám v pokoji, tak na té skříni jsem viděl hrozně moc jedniček, jakože miliony jedniček třeba a podíval jsem se tam tím směrem a oni se jakože zvětšovali a zmenšovali a hrozně mi z toho rozbolila hlava. Kdyby mi ty jedničky nějak utočily na mozek nebo utočily na hlavu, nevím. Takový fun fact, což divný prostě, to je reálně hrozně divný. Že potom, když jsem se to ráno zbudil, tak jsem na YouTube feedu měl video, že GTA 5 is boring, jo. Počkej, já to video možná najdu i teďka, já ho možná najdu reálně. Jo, tohle animace, jo, já jsem se prostě zbudil, já jsem klikl na to video, já jsem ho ani neviděl a prostě jsem si řekl, že jo, zatím si stojím, prostě, že s tím souhlasím, když jsem tu hru nikdy nehrál. Takže docela zajímavý stav, no. Mal mio mister!